What's up, boys? Johnny Superman here, and it's time for another NHL 15 Hockey Ultimate Team online gameplay. Ano, chtěl jsem trošku ozvláštnit ten úvod. Takže máme to tu, HCF proti HCR, to je zajímavé. Mám první střelu. Dobře. Je, já jsem měl asi přihrávat, ale i tak dobře. To je faul. Tohle není dobře. Já už jsem střídal hráče, jo. Takže jsem přihrál nechtěně. Z backendu taková divná strela. Nebyla to Lensa trela, takhle. Já jsem chtěl spíš nahodit, ale i tak dobrý. Dobře mu tam skočil, tyjo. Bude penalta, co? To se dá pochopit celkem, mají. Tarasenko. No fakt. To dá Emery. Emery je bůh. Emery říká jasně, já to chytím. Teda, doufám. Doufejme. Emery, pojď, máš na to. Já ti fandím. Celý národí. Ale bylo tam místo. Kdyby vystřelil dřív, tak ho tam dal. Teď někdy, kdyby vystřelil. Tak tam měl místo jako... Tam měl místo doma jak na fotbalové brance. Takže uf. To vlastně jeho první střela, že? Nebo druhá. To zamrzí. Offside. Očividně faní Montreal. Nic proti ním, nic proti ním vůbec. Plikanic tam hraje, že jo? Tam se to, jak? Škoda, to nevzal teda. Ale dobrý. Přihrávka jednou rukou, zajímavý. Dobrý, ochu, tam se to vleze. Když je to zblokováno. To kam jde golman? Ale zmátl vlastního hráče, tyjo, já mám přesilovku. To se mi líbilo. To víc takových momentů. Oh snap. What a goal. Ten byl hezký, ten se mi líbil. Ten byl hezký, jakhle v přesilovce. Jsem spokojený. Tuomorutu. Si krásně najal, dívejte se, budu to komentovat takhle, ale krásně si najal golman, vůbec nic neviděl a to bohužel neměl šanci. Neměl. To bylo hezký. Hezká přesilovka. Takhle kdybych to hrál neustále. Takže bohužel nic. Ale ne, já jsem chtěl na toho obránce druhého. On nevadí. Dobře, Emery. Škoda, si jsem možná měl přehrávat, no tak. To jsem nevyřešil úplně dobře. Dobře, sice halus, ale dobře. A pojď, a buj. Ale jo, pojď, ještě. Hop. No tak dobrý, no. Takový bodíček, on se nezvedne a má puk dál, tyjo. Dobře, zkušeně. A jeď. A seš sám. A Jirko, nedáš to zase. Dívejte se, jak to nedám. A on mě to vypíchl. A já fakt jsem na ty nájezdy nějaký zoufalý letos. A je hrozný. Málem vlastňák. Ten by byl vtipnej. Myšlenka dobrá, ale... zase znovu málem. Díky za puk. Ježišmarja. Ale ne. No to snad ne.
Uf. To mě štve, já napsáhnu, že dám bombu a on nevystřelí. To se mi stává dost často, tyjo. Tak jo, hezká první třetina si myslím. HC Ruma, jo. HC Ruma. OK. To byl zajímavý moment, mimochodem. Tu. Fischer, vyhraješ. A vidíš. Se naučil v Nashvilleu, Fischer. Škoda, že mi to zblokoval. Bacha na ty fauly, ale počítači, jo, děkuju. Tam to vypadalo dost nebezpečně. Boom, hezký. Ne, zase zblokovaný. Ou. Jo, dobrý. Ten tam svalil vlastního branka, vlastního hráče. A on to chytí. To snad ne. Ale hezky ho tam svalil, tyho toho bránce, ten golman. Šmít musíš. Faul možná? Škoda. Ne, nebyl faul. Ale nějak tako ten Šmít tam si zašahal na ruku, co jsem viděl, no nevadí. Uf. Jak bych řekl Johnny Balotelli, tyjo. Ale to je hezký nájezd, mi se líbí ten Balotelli. Jaký, jako takhle to tam kopnu do té brány. I když je pravda, že ve skutečnosti by to asi neprošlo úplně, no. Omega. Ve skutečnosti by to asi neprošlo, no, to kopnutí do brány takhle. Ale to nevadí. Jako taková, nevím jestli klíčka se tomu dá úplně říct, no zkrátka takový trik, je to hezký. A teď se věnujeme svému zápasu, no, Jirko, už jo? Abry, se to vlezeme. Ou, můžeme. Hoši, ale musíte, nesmíte odjíždět všichni od mantinu, musí tam někdo taky zůstat. Ježiš, mě vyškolil. Uf, že to bylo zblokovaný. Dobrá práce obránce. Aj. A mám ještě tam druhý. Projdu. Tak kde projdu. Uf, dobře, Emery. Sakra, v první třetině jsem hrál trošku líp. A to je klasika, v první třetině hrajou skvěle a potom úplný prdlajs. No, dobrý, no, tak jo. Jej. Ach jo. Už tam skoro ale byl. Dobře, Emery. No tak ale počkej, hoši. Ten puk musíte taky vzít někdy. Já vyjedu přímo do něj, tyjo. Radši takhle. Ou. Boriček, ho? Tak ne. Vidíte, se on jde zpátky, ten můj útočník. Co to je, ty brňo? To mě občas štve dost. No. Chtěl jsem velký hit. Byl z něho prd. Dobře. Ou. Dobře, uf. Pryč s tím. Dobře, Gudas. Dobře chytil.
Tak jeho první třetina byla lepší, to se asi zhodneme všichni, že? Trošku tak asi o 50 000% lepší, jo. Takže pro boha, třetí třetinu chci vidět takovou, jakou jsme viděli první třetinu, Jirko, jo? Dobře. On si tam lehl. Jsem myslel, že to přesně zvednu, no a nezvedl. Nevím jak. No, ježiš, to je škoda. To je škody. To bylo dohole, že? To je taky divný zvuk. Tarasenko neproměnil penalt. Snap, dobrý. Mám tam prostoru a dělám klíčku, tyjo. Ach jo. Jirko, bojuj o tempu. Dobrý. To jako možná brání i ve hře, čověče. Ne, dobře. Dobrý. Emery. No ty brďo. Jirko, doprkna už. Jirko, pojď, soustřeď se, vol. No a teď Jirka, jmenovec, tě zachrání. Teď si to hodil na backhand, to škoda. Ale jo, jedem. A pojď. Pojď, Jirko, vymysli něco, konečně v toku taky. Mě štve, jak on se otáčel tak blbě. Možná nějaká tež by tam byla, no ale... já už jsem myslel, že půjdu ven, že jsem mu vysekl hůl, tyjo. Jacob Trouba. Odkud jeho rodiče asi budou, co? Nebo spíš, odkud jeho rodiče emigrovali? Dost možná, že ani emigrovali, no on reprezentuje už jiný stát, než jeho rodiče se narodili a tak dále. To zavánilo faulem. Dobře. No! To je taky zajímavý, on tu hůl měl někde ve vzduchu, tyjo, a ve skutečnosti puk byl na zemi, on na ledu. Ještě, že to netrefil teda. Dobře, a je... No, jeď! Mě vytlačí do offsideu. Rutu, sakra, už máš jeden gól, vole. Chtěl to další. Takový pojišťovák, protože 1-0 z toho jsem trošku nervózní. Dobře, Emery. Jen si myšel až na golmana, vole. On má dokonce Niederreitera, jo. Tady někdo nakupoval, tyjo. A nebo možná má ty balíčky, že jo, za hraní předchozího ročníku. Což já mám smůlu. Omega, jak jsem to nemyslel, jak jsem to nechtěl. To je faul. To je faul, no vlastně. A mám štěstí, že jenom na 2 minuty. To tam viděl totiž něco dalšího, takového podezřelého, takže... To mohlo být klidně 5-3. Jej, dámane. Pozor na to. Dobře zblokováno. A ven s tím. To byl ideální úhel, tyjo. Já jsem ho minul. Výborně. OK. Co by bylo zajímavě. Pome, už to podržíme, hele. Už to udržíme. Dobře. Škoda, kdyby tam nezavazil, tyjo, tak jsem mohl jet sám.
No nevadí. Pozor na to. Dobrá práce. Vem ten puk. Samozřejmě, proč byl vzal. Dobrý, když byl přece sám před brankou. Jošiš. Hoši, obrana. HCF, zase hraje to HCF tak strašně lamácky, to je. To je hrozný. Stydím za HCF normálně. Je to 20 vteřin, musím to trošku podržet. Au. A je dobrý. Ne. Ale do prčic. Já to bych chtít možná timeout, člověče. No, radši jo. Ne. Spravovat týmy, že? Jo. Zažádat o oddechový čas. Škoda, že třeba když žádáte o ten oddechový čas, že tam není nějaká animace k tomu. Třeba, že by jako si je ten trenér svolal, nebo tak aspoň. Bylo by to hezčí, lepší. A to možná NHL 16 až. Gól. Oh. Já už jsem myslel, že to podrží na písknutí, tyjo. Co by bylo dobrý. Dobrá práce. Asi to bolelo jako prase teda, ale... Je tam dvojité V, neboli V vítězství. Dobrá, ale je pravda, že jako od první třetina z mé strany super, ale ten zbytek to už bylo takové... I když je pravda, jaký jsem nastřelil tyčku teda, no. Takže... Už jsem rozčulé, tyjo, ta divačka. A to je vítězný gól. Vidíte, vůbec nic neviděl, Jirka Tlustý, krásná práce. Moc hezké. Mně se to líbilo, tohle utkání. Teda, ta první třetina se mi líbila. Ten zbytek to bylo takové Takže tak.